Manželství zůstává tím základem společnosti, protože od rodiny se odvíjí, teprve potom nastupuje obec, teprve potom nastupuje stát a my se musíme této tradice držet, protože manželství je základem naší budoucnosti a myslím si, že je pozitivní, že nám počet sňatků narůstá a počet rozvodů neroste, respektive udržuje se na stejné úrovni. A možná proto je symbolika toho zakotvit, sice v zákoně zakotvené manželství máme, ale ústava je největším právním aktem, který máme k dispozici a přestože nám ústava nezachrání rozpadající se manželství, tak je to takový signál, takový symbol, že stále považujeme rodinu za základ.